Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska je teda neděle, jdu do Lidlu něco koupit a udělám si takovou procházku. Jak jsem psal na Facebooku, měl jsem chuť dneska něco natočit, ale neviděl jsem co, takže ty, co mě sledují velmi pečlivě, čili Aleš a Adolf, tak mi tam hned něco psali, takže to bude trošku i video na přání, ale uvidíme. Začal jsem tady záběrem tady na naší zahradu, na který už trošku začínáme něco dělat, je tady posekáno. Tak už to začíná vypadat k světu, dneska jsem tady trošku zapracoval, ještě něco budu dělat, co jste viděli. Takže tak, nejsem zase úplně takový lenoch, no i když nemusí popohnat žena nikdy. No nic, tak já vyrazím a jdem na to. Tak, jdu po naší krásné ulici. To je ještě taková jako rezidenční čtvrť. A mám tu hned první téma dnešního videa, to bude zase takový pokec a na různé věci. Budu asi ve stínu, protože jdu, kolik je, 4 hodiny, největší pařák. No jak jsem říkal, to je taková rezidenční čtvrť, jo, ale je to včera v Doxech tady. A ta ulice má takový zajímavý jeden perk, nebo vlastnost, kterou nám nikdo dopředu neřekl, že když tady začne sezóna letní, jak sem najede spousta turistů a tak, tak sem najede i spousta motorkářů, jo, protože Doxy, to je oblíbená motorkářská destinace, tady se můžou vyvalit vody a tak. Takže prostě na těch čoprech a tak. A já nevím, z jakého důvodu, ale mají strašně oblíbenou trasu tady kolem toho našeho baráku. Jo. To je prostě, kdyby jeli po normálně po silnici, tak to mají rovnější cestu a jakoby pohodlnější asi a tady po rozkopaný silnici, jo, je to takový tankodrom trochu. A oni takhle vždycky jedou pomalu, že teď to dělá totální rachot. U nás 5 dětí a tak. Je to přes den prostě třeba 4x projedou. No. Tak jsme to řešili dneska s ženou, čím to je. A ona říkala tezi, že prostě asi mají někdy doporučený, že tudy mají jet, že to je takový hezký průjezd tohleto vlastní ulicí kolem těch stromů a tak. A já jsem zase řekl svoji tezi, že prostě podle mě oni i jezdí schválně takhle, aby prostě machrovali, že jo. Něco jak tuningáři prostě schválně turou ty své auta. Taky ty motorkáři, že prostě se chtějí předvíst, tak pěkně pomalinku to projedou, že jo, v tom zástupu. A prostě jsou slyšet všude kolem a všichni se pod za nima otáčejí, koukají a tak. Tak já nemyslím, že se na mě kouká nějaký motorkář. Jestli jo, tak mi dejte vědět, jestli mám pravdu já nebo žena. A tak. Tak jo. Tak za chvilku čus. Tak. Nejdu přímou cestou, já to dám takhle, aby na mě bylo vidět, jo. Protože za mnou je sluníčko. Ale vemu to podle jezera chvilku, protože tam natočím nějaký záběry na Adolfovo přání. A bude zase jedno další téma. Pak půjdu kolem Alešova přání. Tak to bude další téma a to snad zabere celý jako video. Takže tak, nějakou přírodu ještě vám pak ukážu. Takhle jdu směrem do toho kempu. To je směr do kempu. Tam to střihnu k jezeru. Už jsou tady prenajetý, žena tady se byla dneska projít s prckem. Tak už jsou tady prenajetý turisti. Už tam stavějí stany, mají tam obytňáky a tak. A za chvilku tady bude narváno. No nic. Přežijem to nějak. Tak,
Tady Tomáš Adolfe, to žonglování nic moc, asi jo, jemu už to taky moc neumím. Jo, tady mám ještě druhý, ale to asi vytávat nebudu. Já jsem o tom někdy mluvil asi, že jsem měl nějakou etapu v životě, kde jsem jojoval, tady s tímhle jojem, co se píše s Y, tak to vidíte v titulku. A chtěl jsem asi o tom někdy natočit, tak dneska přesně vůbec to vyšlo, díky Adolfovi, takže dobrý. No, tak to žonglování, to jste viděli, to já umím jenom to základní žonglování a tak, ale pro děti a tak to stačí. A s tomu jsem se věnoval díl. A to bylo něco, co jsem začal řešit, až když už jsem byl prostě starší v Praze. A nevím, nějak mě to chytlo. A hlavně mě bavilo to, to dochází mi baterka, doufám, že stínu dneska všechno, co chci. Bavilo mě to, že to je věc, která je prostě do kapsy a může ji vytáhnout kdykoliv a prostě se s ní zabavit. A tak jsem si řekl, že bych do toho šel. Našel jsem si v Praze tehdy, kde se scházela komunita kultovní, no tak tam to prostě celý jako tak nějak vzniklo. Kde jsem se setkal i s těma zakladatelema celý jeho scény tady v České republice a tak. S tou mnou generací. A začal jsem se tomu věnovat a šel jsem do toho s tím, že prostě se tomu budu věnovat dlouho a vlastně chci to dělat tak dlouho, dokud se nenaučím jojovat tak, abych se prostě nestyděl to někde vytáhnout na autobusový zastávce a prostě si tam zajojovat. Takže to jsem dělal 4 roky, jsem se tomu věnoval vlastně do té doby, kdy jsem byl v Praze a pak vlastně tak nějak, když jsme se z Prahy odstěhovali do toho Liberce, tak jsem s tím nějak přestal. Ty jo, já furt mám, občas jsem si s tím hodil, ukazoval jsem to dětem, že už dlouho, ale ne docela, ty jo, to bym zase mohl, až budem někde venku. A tak, ale ono se to docela nezapomíná. Teď, co jste viděli, tak to jsem nejojoval, já nevím, 5 roku třeba. A tak jsem to teďka neskoušel, jsem si to ani předtím, takže jako furt se to dá někde vytáhnout. I jsem se účastnil nějakých soutěží, tehdy spíš pro srandu, nebyl jsem žádný úspěšný. To jsou mnohem větší borci. Pokud vás to zajímá, nebo pokud nějaký jojer sleduje, tak ten ví, o co jde. A pokud vás to zajímá, tak si zkuste dát prostě jojo do vyhledávače s Y. Jo, a zjistíte, dá se říct všechno. Zajímavý bylo to, že vlastně ta původní komunita, která kolem toho byla, scházeli jsme se na Vysočanský, tak to se tak nějak jakoby rozpadla, spíš zestárla a teď už ten proud stáhne vlastně taková třetí generace, by se dalo říct, možná to by někdo tahal teda za nos, no prostě by mě někdo to asi vymluvil, jo. Hlavně jsou v tom aktivní lidi, kteří to rozjížděli tady v celé České republice, jo, konkrétně Šédiu můžu jmenovat. Takže ty to táhnou, ale prostě se to rozjelo fakt hodně a teďka prostě Česká republika je, dá se říct, jojerská velmoc, minimálně v Evropě, konají se tady mistrovství Evropy určitě a mistrovství světa tady myslím taky jednou bylo už, to je snad taky putovní, takže kdo jste, třeba Pražáci o tom musí vědět, protože na to byly billboardy a tak. Takže to je k tomu mým jojování, já se teď přesunu dál, aby mě ještě byla baterka ještě na jeden vstup a tak a uvidíme. Takže zatím. Tak poslední vstup, snad vyjde baterka. O tom jsem, myslím, říkal Alešovi, když jsme se bavili o zoologických zahradách. Jak jsem si na začátku stěžoval na motorkáře, tak je tady další věc, co mě tady v doxech trápí a spíš ještě víc. Berousek tady má takzvaný zoopark. Doxy, to znamená, má tady uklízený vlastně šelmy, který mají v cirkusech, tak přes léto, myslím, tady nějaký mláďata nebo něco, taky mají tady. Prostě v klecích a ukazuje dětem a udělali si to ještě míst takovou jako živnost, jo? Že mají někde ubytovaný, protože musí, přes zimu jsou někde v nějakých hradech nebo kde, nebo co má někde nějaký prostory a v létě jsou prostě tady. Takže tam jsou pěkně v klecích a opice a nějaký, nevím co, lvy a tohle. A dětičky tam chodí na koukání, no. A zoologické zahrady, to je něco, co já dost zásadně odmítám. Respektive tohle je to nejhorší, tohle je kombinace zoologický a cirkusu, že jo? S cirkusama to asi nikdo se mnou polemizovat nebude, takže to pro ty zvířata je fakt jako špatný. Ten život v cirkuse, kde jsou prostě drsnýma metodama nucený prostě k nějakým kouskům pro pobavení lidí a je to úplně nepřirozený pro ně. Žijou prostě v klacích a jsou prostě naprosto deprimovaný a ty záběry z toho, co natočili nějaký aktivisti, jsou fakt strašidelný. Ale mě vadí zoologicky obecně. Jo, ten argument, že uchovávají nějaký druhy, platí částečně, ale dneska to je hlavně biznis. A prostě, když se tam jdete podívat, tak je to jenom důkaz toho, já to říkám rychle a stručně, než mě dojde baterka, důkaz toho, jak my lidi, jak jsme prostě nadřazený té přírodě a máme ty zvířata zavřený v klacích. Proto nechci, aby tam chodili moje děti, dokud to nebudou pořádně chápat,
aby prostě neměli dojem ze zvířat a z přírody takovej, že prostě je to jenom v klecích. Jo, ty zvířata patřej do svého přirozeného prostředí, do divočiny. A i když mají super moderní výběhy a v České republice jsou ty zoologické na velmi vysoké úrovni, tak prostě to fakt není ono. Jo. A podle mě člověk přežije bez toho tady střed do Evropana, aby naživo viděl tygra nebo lva. Já jsem zoologický byl, jsem byl malý, viděl jsem tygra a kdybych ho neviděl, tak to prostě přežiju. Stočilo by mi ho vidět v televizi a tak. Nebo prostě na videu někde v jeho přirozeném prostředí. Takže tak, Berousku, jako kdybych byl ještě hodně drsnej, tak vemu nějaký sprej a počkám ti to. Tak doufám, že to někdy někdo neudělá, protože toto, aby to zvedl někdo na mě. Jo, ale prostě nějak jako fakt se vůči tomu vymezit, protože prostě to je fakt ne zoo, ale zlo. Tak jo, baterka dochází. Teď jdu tady kolem dokské školy. Je to vidět trošku. Za chvilku dojdu do toho Lidlu. Možná si tam dám nějaký pivko na uklidnění, nálko a tak. Takže se mějte. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, Aleš a Adolf ho mají povinně. A ostatní můžou taky. Můžete napsat komentář k motorkářům určitě a k zoologický taky. A i k tomu vyvování, žonglování a tak. A uvidíme se u dalšího videa. Zítra ještě jedu naposled do Liberce. Tak zkusím točnout video tam a pak už bude Praha. A tak, nová práce, těšíme se. Tak jo, mějte se a čau. Pár poznámek zoologický do autora, baterka ještě je. Pokud pochybujete o tom, že zoologický jsou biznis, tak si vzpomeňte na kauzu Panda do Prahy. Další věc je, že fakt zoologický tady v Čechách jsou na dobrý úrovni, někde ve světě to je mnohem horší, ty zvířata tam vloženě trpějí. A pak se stačí taky mrknout, jaký podíl zvířat v těch zoologických jsou fakt ohrožený druhy a který ne, jestli to tam je pak schovaný ten biznis. A za mě, i kdyby ty zvířata měly prostě ty druhy vyhnout, tak bych je fakt radši do té zoologické nezavíral. Druhy vymírají pořád a jenom, že si lidi takhle pyšně vybírají, koho zachrání, koho ne. Když sami devastujou tu přírodu, to mně přijde prostě pokrytecky.